Ale stojí to, stojí to. Dostaneme se do toho, jo? Páčo, lepší krok, jo? Blouzneš, myslíš to líp. Začíš to od začátku, jo? Jo, jo. Tak ty pak uvidíme, jaká bude změna, jo? Dobře. Máš tady, jo, šindy. A jdeme, jdeme, nabídka, zůstaň tady, Páčo, ty tady zůstaň. Ještě to otoč, Bartěska. Tak už můžeš, jo? Já bych ještě otočil. Tak pojď, Páčo, Páčo! Dobře, jo, kdyby to dal domů, tak hned musíš roztáhnout. Barťas, otoč to ještě, Barťas, otoč to ještě příště, tam je to ucpaný. Johnny, mluv na něj, tam je to ucpaný. Můžu to otočit. Dobře, dobře. Johnny, mluv tady, jdu rád s tobou, ale dobře, tak. Prosím, Pojď tam. Výborně, a Barťas, Barťas, Barťas. Tyhle na blbě se zpracuje. Ty vole, Johnny. Chtěl někdo pomoct. Nedá Johnny, on se to blbě zpracoval, Barťas, on se to blbě zpracoval, že jo? Ale víš co, tady vidíš. Johnny se to blbě zpracoval na pravačku, že jo? Se zpracoval doma do volného prostoru. On vlastně tomu útočníkovi ukáže, na jakou stranu ho může zavřít. Chápeme se. Kdyby si to otevřel, tak Barťas by úplně volný. Výborně, hraj mi. Zařvi! Pojď s námi, dobře. Teď to dávej! Jo, dobře s námi! Johnny, zkus to zpracovat tak, aby jsi si nezavřel stranu. Zpracuješ rovnou se, o kterém už dělá Barťasovi. Ne, měl jsi volnou levou stranu, teď bych to zpracoval rovně, aby si měl na výběr. Jak která chce, tak už tě zavře. Jo, jako rovně. Barťas, výborně, tam to šlo, tělo otočit na začátku, aby se to, ale dobře. Sámi, výborně. Nuky, nádhera Nuky. Ukažte se mu! Kurva, nemá opci. To ztrát. Kdyby trefil na zadní, tak... Pozor, že to podruhý! Dávej to dřív od nohy. Jo? Pojď to. Dane, hledej dopředu, tak to není dopředu, to je zbytečná ztráta. Ne, pojď. Tu se tady, tři nalepený na ledě, pojď. Úplně nalepený na ledě, to je ono zpátky. Lukas, chceme, jo? Strhuj to, Lukas! Dobře. Pojď Nuky, kej, Nuky, pomožím! Teď se rozbíhej, teď se rozbíhej, teď! Teď, dej to, posli to, dej to! Páčo! Dane, tam je volný metr, co to dá! Myslím, on tady neměl peka. Ale mu to mě dá hned, ne?
Mohl, to dá hned. Potter neměl backa. Tam šlo o to, že on si jakoby zavřel, že možná to roztáhl, ale neměl backa. Že on se zase nechce utočit na praporek. Teď. Nevadí, hej, nasví, kontroluj kůru. Pátá. Šindy, pátá minuta, hej, Červy, pátá minuta, Nuky, hej, pátá minuta, ano? Hoši, jo, víme to. Marcia, komunikujte spolu. Páčo, v pořádku, ale bacha, pak tenhle balón, jak byl, tak dále musíš ti pomoct, jo? Musíte s hledem mluvit. Hele, takhle buď, a jak uvidíš, že to je možný, ne, dostavuj. Teď to a teď si to měl víc roztáhnout, ty jsi jakoby back a stával to jako křídlo, špáčo, víš, pro ní to nešlo dát. Jdeme, Dane, pojď ven! Pak jdeme, pojď, Páčo! Máš, blíž! Ale to máte druhé, to je jedno. Johnny, chyba. Možná jenom zařval tomu Bartěsovi, možná si řval, ale pozdě, jo? To je škoda. Byla chyba na prostředku. Ty. Jo, byla, no. Myslím, to začalo od toho, od Lukasa. Stane se, jo? Tam je škoda, Johnny, možná, kdyby to Bartěs zkusil, tak to máš tu. Stane se, jo? Bylo to asi pozdě. Teď ještí Bartěs, jeden, to se stane. Lukita se otočil do hráče, tam to začalo. Pořád to zkoušej, hej, co si říkáme, jo? Pojďte to zkoušet. Sámi, testuj u něj, jo? Klidně do prostoru. Je to na větší šef. Sámi, ten kříž! Sámi, hned to roztahujte, jo? Páčo, jak to má Bartěz, teď to může narvat. Bartěz, tak tady křížem. Páčo, musíme to roztahnout, tvoje díle, jo? Když to narvete, to narvete. Daj, vytáhni to! Zavřeba. Ty vole, abych nemohl hrát, kdybyste mě furt takhle volal, ty vole. Já neříkám, protože to je můj syn, vole, ale to je hrozný. Páčo, tady začíná. Páčo, pojď.
tak hraj dozadu! To bylo dobře, to bylo dobrý teďka. Teďka to bylo dobrý, teďka to dá úplně jinam. Teďka rychle, ty. Prostředek, tak. Výborně, výborně! Výborně! Kdo to neprodloužil, Slámič? Sada! Naše, tady naše! Klid, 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 Bartašku! Hele, Adame, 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 tohle zkus to vyhrát. Pojď to zkusit, potřebujeme to! To mohl rovnou nechat, ne? To mohl rovnou nechat hrát sám. A rychle, tady, tady není vůbec, tady je tady volno. Těžký míč, ty. Kdo? Kdo? Lukas, že má jako takový dvě ztráty, jako blbý prostory, že on to není špatně to občas přidržet, ale zrovna ve chvíli ten frér úplně měl vypíchnout. Pojď, teď se rozebíjí, rozebíjí se, pojď, ano, pojď, teď, pojď. To je tvůj míč, to je tvůj míč, nádhera, krásný balon, pojď, pojď, jdi sám, Špáču, jdi. Ale ty tam, pojď, tam, pojď. Ty tam jdu, ale tam musí jít teď. Ty vole, tam jdu není, ale. Tak to sklidni, jo, zase, sklidni to, Johnny, sklidníme to trošku, až střídáci se nadechnou. A pojďte hezky, hezky, pojďte se nehráči mezi sebou, jdeme za sebou. Pojď za tu sedmičku, bacha, na sedmičku není obsazená. Dobře, dobře, Uši, dobře. Johnny, sklidníme to, jo, teď už zase. Zkusí to, tak mě vypnitej, tam to tam vydrží. Jo.